Chlupacovi eposy, část 11. Hebho bratr. Marie letěla letadlem z jednoho prostého důvodu, protože chtěla vědět víc o své rodině, která bydlela o 10 km dál. Měla ale menší smůlu, že se za 5 minut letadlo došlo palivo a motory se zastavily. Mezitím v Brně se narodil Hebho bratr z nohy údajně Hebho mámy. Hebi nikdy svého bratra neviděl, protože hned po narození odjel do Francie. Mezitím Hebho bratr ve Francii vymyslel nějaký nový sračky a tím otrávil Hebho nemocí svého nejlepšího kámoše, jednoho Francouze, který se jmenoval Ladanus. Ladanus byl tak moc otráven, že z toho zapomněl umět mluvit a musel se to učit znovu. Potom přijel do Vickyho domu, kde chtěl otrávit Vickyho. Vicky zde naštěstí nebyl. Vicky byl aktuálně u Natexte doma. Tam se domlouvali na to, jak se zbavit chlupatce, když nevěděli, kde je. Na nic bohužel nepřišli a proto se vydal Vicky domů. Když přišel domů, měl jeho dům úplně tmavě rakovinovou barvu a uvnitř byl chlupatec, Štegy, Francouz a Stejskal V2. Všichni dělali sračky kromě Štegyho, protože to byl jen jeho další kon, tentokrát z cihel. Vicky si musel najít nový barák, protože tohle už by fakt nepřežil. Chlupacovi eposy, část 12. Pavmen zabíjí Francouze. Když Vicky vyšel z domu, potkal Pavmena, jak je absolutně nasranej. Říkal, že chce zabít všechny, co roznáší rakovinu. Proto se od Vickyho otočil, vzal výbušniny od Natexe a celý Vickyho dům vyletěl do povětří. Všichni umřeli, kromě Francouze, který měl jen dvě končetiny, nohu a ruku. Proto se Pavmen na Francouze vrhl a začal do něj mlátit rukou. Francouz však odhodil Pavmena a omylem ho zahodil ze skály, která tam mimochodem předtím nebyla. Pavmen však spadl přímo na mrtvýho Štegyho a odrazil se a spadl přímo na Francouze, který ho to zabilo. Tímto byl svět mnohem retardovaný. Ale Hebyho sestra stále žila a chlupatec taky. Chlupatec po výbuchu utrhal všem vlasy a přilepil si je na tělo, aby mělo jeho jméno taky smysl. Vše teď dávalo smysl, kromě té jámy vedle Vickyho domu.